opravdu jenom to, že někomu nasloucháte, tak může udělat to, že se mu najednou rozváží jazyk, že řekne věci, které klasicky svýmu okolí neříká. A dává teda smysl, když mám nějaký problém ve vztahu, nejdřív si možná vyřešit nějaký svůj vlastní problém, než řešit párovou terapii? Psychoterapie je taková jako taký luxus, který se zasloužíme všichni. Proč je občas tak těžké s někým vycházet? Hodně lidí si to třeba neuvědomuje a fakt si to bere hodně k srdci, hodně osobně, jsou z toho nešťastní a je vlastně zajímavý si uvědomit, že to nemusí být o vás, ale že to může být o tom druhým. Happy Talks, podcast, který pohladí vaši duši. Dnes se společně zaměříme na téma vztahy a komunikace. Podíváme se na to, jaké vztahové problémy se řeší na terapii a jak zvládnout některé komplikovanější situace. Ono totiž není úplně snadné třeba přijmout kritiku nebo odkomunikovat nějaký problém. O vztazích a komunikaci si dnes budu povídat s psychoterapeutkou Ivanou Chrtovou. Dobrý den, Ivano. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já bych vás ráda na úvod představila a tak vám položím takové tradiční 3 otázky. A nejdřív by mě určitě zajímalo, jak jste se k psychoterapii dostala. Tak já jsem se k psychoterapii dostala přes adiktologii, ke které jsem se dostala přes psychologii. Já jsem vždycky tíhla k humanitním vědám a vždycky mě bavilo se věnovat lidem, kteří byli nějakým způsobem vyčlenění ze společnosti a chtěla jsem vlastně se věnovat tomu, aby se cítili víc přijatí, aby měli místo, kam můžou si přijít pro radu nebo pro pomoc. Takže takhle mě to dovedlo k psychoterapii. A přenášíte to i teď do své praxe? Jakým způsobem ty terapie třeba vedete nebo na co se zaměřujete? Tak já se zaměřuju, nebo vzdělávám se v kognitivně behaviorální terapii, nicméně tu psychoterapii vedu tak, že kladu důraz hlavně na ten terapeutický vztah a vlastně snažím se vytvořit místo, kde ten člověk se připadá jako přijatý, může mluvit upřímně, otevřeně a může sdílet to, co třeba v normálním životě nezdílí s okolím. Ta KBT terapie, a to mě docela zajímá, v čem to spočívá nebo jak ta terapie vypadá? Tak ta terapie KBT je taková, může být více strukturovaná, může se zaměřovat hlavně na to, co je tady a teď, jak se člověku žije s tím, co teďka v životě má a jak to třeba trošku změnit, aby se mu žilo líp. A samozřejmě během času ta KBT terapie může jít i trošku víc do hloubky a do té minulosti, do dětství. Zajímalo by mě ještě, co je na vaší práci nejnáročnější. Já si to neumím pořádně představit, být psychoterapeut pro mě by to bylo opravdu náročné. Co vy vnímáte jako ta věc, která vás na tom jako vysílí? No a já jsem na touhle otázkou přemýšlela dlouho. Mně vlastně ta moje práce ani náročná nepřijde, ale přijde mi důležitý, aby jsme měli jako terapeuti prostor pro svoji vlastní supervizi, pro to sdílet vlastně to, co v té práci slyšíme s někým zkušenějším, který nám řekne, jestli tu práci děláme dobře, nebo jestli potřebujeme s něčím pomoct, protože ta práce ano může být docela náročná, ale může to taky být ošetřený tak, aby jsme se z toho sami jako nehroutili. Takže funguje tam nějaké společné sdílení mezi terapeuty? Ano, určitě. Tak to je super, Mělo to by. ráda slyším. Dobrá, tak se pojďme vrhnout na téma vztahy a komunikace. Mě by určitě nejdřív zajímalo, jak je možné, že je někdo přirozeně tak jako easygoing, lehce navazuje vztahy a velmi snadno komunikuje. Je to něčím dané, nebo se to dá třeba i naučit? Tak já si myslím, že je to hodně ovlivněno výchovou, tím, jak jsme vyrůstali, jestli v naší rodině se komunikovalo, nebo jestli se spíš mlčelo, jestli rodiče uvítali, když jsme měli vlastní názor, nebo nám říkali, ať jsme sticha a snažili se nás umlčet, takže na tomhle hodně asi záleží to, jak komunikujeme dneska, když jsme dospělí. A jinak si myslím, že to taky závisí třeba na tom, kde jsme vyrostli, v jaký zemi. Jo, tam jsou taky rozdílnosti mezi nějakýma třeba Španělama, Italama a náma Čechama. Někdo je výřečnější, baví se s každým na potkání, někdo prostě je spíš takový, že potřebuje víc času na tu komunikaci, někdo je extrovert, někdo je introvert, takže to záleží na spoustě faktorů.
A předpokládám, že podobně to bude fungovat asi i v těch vztazích, jak třeba to, jak mě naučili rodiče, jakými byly třeba příkladem, jestli to si pak sebou taky táhnou, tu výchovu do těch vztahů. Určitě. Samozřejmě to je důležitý faktor pro to, jak se chováme dneska, když jsme dospělí. Záleží na tom, co jsme viděli doma, určitě. Co jsou nějaké nejčastější problémy ve vztazích nebo i v té komunikaci, klidně si to rozdělme, které lidi řeší na terapiích, třeba s vámi? Tak co se týče vztahů partnerských, tak často se jedná o to, že jeden z těch partnerů nebo oba ztratili důvěru v sebe navzájem a snaží se ji nějak znovu najít, aby mohl ten vztah pokračovat. A dál taky často jde o takovou celkovou nespokojenost toho člověka, kdy vlastně často slyšíme, že se zaměřil hlavně na tu roli toho partnera nebo čekal, že ta jeho životní spokojenost přijde díky tomu vztahu a trošku zapomněl na ty ostatní role. Takže potom vlastně i tu svoji nespokojenost vlastně háže na toho partnera a hodně mu vyčítá vlastně to, že sám je nespokojený. Takže tomu se věnuju často. A zrovna třeba v té komunikaci, když má někdo problém s komunikací, je stydlivý introvert, s čím tak přichází ty lidi, co je trápí? Tak co se týče těch vztahů, tak často vlastně lidé přichází do terapie s tím, že v tom vztahu to nefunguje, ale je to hlavně tím, že nekomunikují, myslí si, že třeba ten partner vlastně je telepat, jo? Že prostě všemu porozumí, že jsou spolu už, 3 roky, 5 let a že prostě ten člověk musí vědět, co oni potřebují, co cítí, co chtějí a přitom, když se pak jako zeptám toho klienta, co vlastně teda chce, cítí, co si přeje, tak často se stává, že ani on sám to neví. Jo? Takže si pak uvědomí, jak to může chápat někdo jiný, když vlastně já ani sama nevím, co bych chtěla. Jasně. A dává teda smysl, když mám nějaký problém ve vztahu, nejdřív si možná vyřešit nějaký svůj vlastní problém, než řešit párovou terapii, nebo třeba tyhle 2 věci spolu umí fungovat společně? Tak tyhle 2 věci spolu určitě můžou fungovat společně. To určitě a často vlastně tenhle problém nastává, když člověk jde ze vztahu do vztahu nebo prostě jako single jedinec si nějak jako neužívá toho života, tak jako trpí, čeká na ten vztah a vlastně nepozná sám sebe. Jo, že si vlastně nedopřeje ten prostor časovej na to, aby poznal sám sebe a věděl právě do budoucna, s čím do toho vztahu jde, co by chtěl, co by nechtěl, jaký jsou jeho hranice a podobně. Je možné, že člověk vlastně sám sebe pozná, a když v tom vztahu tak trochu nějak zleniví, už se nepotřebuje předvádět před tím novým člověkem a naplno se projeví nějaký asi jeho vlastnosti, takže věřím, že po nějaké době ve vztahu to asi potom vypluje na povrch, co si člověk třeba nese z toho dětství nebo ze své výchovy. Určitě, jak říkáte, tak to není hned na začátku, protože na začátku vztahu je taková ta jako líbánková část, kde fungují hlavně ty hormony, všechno je krásný. A po roce a půl tahle fáze vlastně přestane a začínáme být takový, jaký jsme skutečně, vidíme toho partnera bez těch růžových brýlí a tam právě přichází ten stereotyp a takový ty jako otázky nespokojenosti a podobně. Když už tohle přijde, ta nespokojenost, jak mi může ta psychoterapie pomoci a jak třeba poznám, že už bych měla najít psychoterapeuta, protože jasně po roce, po 2 letech vyprchá ta největší zamilovanost a asi je fajn si na to nějak jako zvyknout nebo se na to připravit, ale když už jsou tam nějaké problémy v těch vztazích nebo v té komunikaci, jak mi může pomoct psychoterapie? Tak psychoterapii bohužel si myslím, že lidi přicházejí později, že fakt to nechají jako plynout dlouho, říkají si, že to zvládnou, nebo že je to ještě dobrý, nebo vlastně v tom uspěchaném životě nemají moc jako prostor se zastavit a zamyslet se nad tím, co se dá dělat a spíš tak jako se nechají táhnout těma problémama a potom třeba přicházejí do terapie, až když nejsou schopní jako
třeba zastávat ty klasické životní role, třeba jsou na nemocenský z práce z důvodu duševní nepohody, a nebo třeba se chtějí pokusit o sebevraždu a podobně, takže opravdu bych řekla, že přicházejí později, než by to bylo vhodné, ale jinak, jak to poznám, že potřebuju psychoterapii, tak já si myslím, že psychoterapie je taková jako taký luxus, který se zasloužíme všichni, protože v tom uspěchaném životě, který žijeme, tak vlastně málo kdy máme prostor se zastavit, mít třeba hodinu pro sebe, kdy můžeme se jako někomu vypovídat, vlastně něco si uvědomit, zkusit najít řešení, a může se stát, že třeba někdo kolem sebe nemá osoby, kterým by se svěřil, nebo je má, ale ty osoby mu vlastně nedají takovou zpětnou vazbu, jakou by asi potřeboval, jenom mu řeknou třeba, že to bude dobrý. To je klasika v Česku, takový to, my nepotřebujeme terapeuta, my máme prostě chlapy v hospodě, jo? Že to je úplně klasika v Česku. No a právě těm chlapům z hospody se pak já věnuju v té adiktologii, protože do té hospody utíkali tak často, že potom jako začnou být třeba závislí. Aha, no a kdybych to mohla chtěla předejít, než říkáte, už bude pozdě, jak poznám, že je to pro mě dobrý ještě, než je pozdě? To je docela těžký, ne? Odhadnu, si řeknu, možná by tam mohl být nějaký problém, možná bych se cítila líp. Kdy je podle vás ten nejlepší moment se zvednout a tu psychoterapii zkusit? Nebo je to prostě super prevence, kterou doporučujete každému? Tak já si myslím, že to je super prevence, kterou doporučuji každému. Fakt i my jako terapeuti v těch psychoterapeutických výcvicích tak máme sami jako povinnost, ale myslím si, že je to jako povinnost velmi přínosná, chodit sami na terapii, a takže můžu říct, že i pro člověka, který jako nemá žádný větší problémy v životě, tak je to hodně přínosný, takhle mít ten čas pro sebe, takže já to beru určitě jako prevenci. A jinak si myslím, že ta terapie vlastně je vhod už ve chvíli, kdy mě to poprvé napadne, nebo už ve chvíli, kdy mě poprvé napadne, že asi je toho na mě moc, že to sama nezvládám, nebo se cítím na všechno sama, je toho hodně. Takže v tuhle chvíli určitě bych neváhala, aspoň bych to zkusila. Jak se potom s takovým člověkem na té terapii pracuje? Můžeme si to říct obecně, a nebo můžu klidně zkusit nějaký příklad, třeba typicky neumím si nastavit hranice ve vztahu, jsem taková ta hodná holčička, takhle mě vychovali a já prostě nedokážu si říct, kde mám nějaký limit a jdu daleko za nějakou svoji komfortní zónu i za nějakou hranu svého duševního zdraví. Tak na psychoterapii ty lidi vlastně nepřichází s takovýmhle už jako vyhraněným tématem. Většinou tam přichází s tím prostě není by dobře, je toho hodně a vyjmenujou vám různý jako oblasti životní, ve kterých to nefunguje. A tady to třeba vyhraněný téma těch hranic, tak tomu se dostáváme až později, když vlastně máme za sebou třeba pár těch sezení. Hranice, jak si stanovit hranice, tak někde třeba jde jenom o to si to uvědomit a trošku toho člověka jako naťuknout a on vlastně má čas právě se zastavit a nějak si jako zrevidovat teda, jak se mu žije s tou absencí těch hranic a potom vlastně stačí aplikovat, co si řeknete na té terapii a není problém dál. A někomu to nestačí, protože tam má nějaký třeba jádrový přesvědčení, že musí být hodnej, aby všem udělal radost, aby ho měli lidi rádi, takže tam už je potom ta jako aplikace těch řešení trošku náročnější a právě se řeší v té psychoterapii třeba, proč tomu tak je. Takže když bych přišla, dejme tomu, to už je teda pokročilé, když přijdu s tím, že si neumím nastavit hranice ve vztahu, přijdu s tím, že nedokážu úplně komunikovat to, co chci, mám problémy v komunikaci s lidmi, nejsem schopná navázat i třeba partnerské vztahy. Co s takovým člověkem nejdřív děláte? Ptáte se ho na nějaké situace, nebo se ho vyptáváte, kde je mu nepříjemně, nebo co by naopak chtěl, ptáte se na jeho historii, jak to jako probíhá, jak si to mám představit? Tak asi všechno, co jste zmínila, je důležité vědět z
té terapie a věnujeme se tomu tak nějak postupně. No. Určitě je dobrý vědět nějakou konkrétní situaci, určitě je dobrý vědět, jak se to projevuje fyzicky na tom člověku, jaký má emoce při tom, jaký má myšlenky, co je vlastně spouštěčem té situace, jestli se mu to dělo v minulosti, odkud to jako pochází třeba z toho dětství, jestli vlastně to tak měl vždycky. Hodně důležitý jsou důsledky, taky jaký to má pro jeho duševní rozpoložení, jaký důsledky to má pro jeho partnerský vztahy, jestli už se tak izoluje, že třeba jeho kamarádi nebo jeho partner, jeho rodina už vlastně jsou na něj naštvaný, že s nima netráví čas, že je pořád doma. Jo, tohle všechno je důležitý určitě. A věřím, že pro člověka, který přijde s tímhle zadáním, musí být už obrovská výzva, že vůbec se na tu psychoterapii přihlásil a že tam asi je. Takže věřím, že tahat z něj informace pak je těžký, ale otvírají se ti lidi postupně. Vlastně někdo vám přijde a řekne, že vůbec neumí komunikovat a po 5 terapiích zjistíte, že s ním si vlastně popovídáte nejlíp než s kdejakým jiným klientem. Tak mně se ještě nestalo, že by při té terapii byl problém, jak říkáte, něco vytáhnout z těch klientů, protože většinou, když mají to bezpečné prostředí, tak to z nich jako lítá samo. No, takže většinou s tím není problém a teď jsem se trošku ztratila. Pohodě, mě zajímá, jak se... Říkala, nějak to začínalo, ta otázka. I mě teďka vlastně zajímá, jak to navazujete to příjemné prostředí, nebo je to prostě tím, že člověk ví, že se vám může svěřit, protože jste psychoterapeut, že to nikde neřeknete dál. Z čeho to vychází, ta důvěra? Jo, tak já si myslím, že určitě z tohohle vlastně, že člověk ví, že já mám nějakou povinnost mlčenlivosti, že nebudu nikde ty informace ventilovat, že tam pro toho člověka jsem a opravdu jenom to, že to někomu nasloucháte, tak může udělat to, že se mu najednou rozváže jazyk, že řekne věci, které klasicky svýmu okolí neříká, protože tam jsou nějaké emoce, nějaký taky jako vztahová dynamika. A právě proto vlastně, co jste říkala na začátku, že pro někoho může být i první krok jako to, že se přihlásí na tu terapii hodně náročný, tak si myslím, že je super, že existuje teď online terapie, kdy vlastně spousta lidí, kteří by nešli do nějaké ordinace, kteří by nečekali 3 nebo 2-3 měsíce na to, než je nějaký terapeut přijme, tak vlastně se můžou přihlásit na terapii poměrně rychle a právě jako podchytit tu motivaci zrovna s tou terapií začít, protože ty termíny těch online terapií jsou rychlejší, a jsou z pohodlí domova, takže hodně těch lidí, kteří by tu terapii nezačali, tak se k ní vlastně jako takhle dostanou. Já jsem slyšela, že hodně to využívají i mladí lidé, kteří jsou zvyklí fungovat v online světě vlastně skoro stejně jako v tom běžném a že pro ty je to super varianta, že nemusí nikam dojíždět, vlastně vidět se s tím člověkem naživo a mít v ten safe space v tom telefonu, na který jsou zvyklí. Jo, určitě hodně mladých lidí a hodně lidí taky ze zahraničí, expati, kteří žijí někde jinde než v České republice a kteří vlastně museli dřív tu terapii podstupovat v jiném jazyce, což z vlastní zkušenosti vím, že není úplně ono. Takže teďka mají tu možnost vlastně ty online terapie si dělat takhle do ČR nebo na Slovensko a je to super. To je pravda, to mě nenapadlo ani. Pojďme se mrknout možná na nějaké konkrétní praktické situace, jak jsme říkali, umět si nastavit hranice třeba vůči kolegům nebo ve vztahu. Co udělat proto, abych lépe snášela zpětnou vazbu? Když si všechno beru hodně osobně, typicky přijde šéf nebo šéfová a řeknou mi, ten dokument, to bylo vypracovaný ne úplně dobře, tady bylo pár chyb, tohle si musíš hlídat. Dali mi relativně konstruktivní, hezkou zpětnou vazbu, ale já jsem z toho, za den se mi stalo 10 skvělých věcí, 1 špatná, já jsem z té špatný paralizovaná na celý den. Dá se s tímhle nějak pracovat? Jak přijímat tu kritiku, která je vlastně třeba oprávněná a
konstruktivní? Tak v tom případě je asi fajn taky zjistit třeba na té terapii, proč mi to tak vlastně vadí, ta konstruktivní kritika. Hodně lidí se nedostane k té myšlence, že ta kritika je konstruktivní a zůstanou třeba v nějaké křivdě. Mm-hmm. Pokud už vím, že ta kritika je konstruktivní, tak vlastně je zajímavý vědět, proč mi to tak vadí, na jaký moje přesvědčení o sobě samotný to, tak jako na jakou strunu to hraje, jo, jestli se cítím úplně nemožná, když mi někdo takhle dá tu kritiku konstruktivní, nebo jestli mám pocit, že mě teda jako nerespektuje, že mě nemá rád, jo, tak je potom důležitý vlastně se zabývat tímhle. Mm-hmm. Co kdybych třeba v kanceláři měla vyloženě toxického člověka, teď by to bylo jako oprávněný, a takovýhle lidi by mě opravdu jako rozčilovali, měla bych je tam, nebo bych měla pocit, že ty lidi přitahuju. Jak tohle berete, když s tím někdo na terapii přijde a řekne, mám kolem sebe samý toxický lidi, napojují se na mě toxický kamarádky, toxický boyfriendi. Jak s tímhle člověkem pracujete? Zjišťujete, jestli ty lidi jsou fakt toxický, proč ten člověk má pocit, že je takhle ohrožený toxickýma lidma, já to kolem sebe slyším pořád. Tak tam občas stává, že někdo, kdo všechny ostatní označuje za toxický, tak spíš ta chyba možná bývá jako v něm. Ale taky se stává, že opravdu někdo ty lidi přitahuje a většinou ty toxičtí lidé jsou přitahovány někým, kdo moc jim nedá ty hranice. Jo, že oni můžou tak jako rozprostřít tu svoji toxicitu a nikdo jim jako nedá tu stopku. A tím oni jsou přitahováni a jakmile třeba ten člověk by s tím začal, tak samozřejmě nebudou rádi. Budou se vztekat. Docela zajímavé je to nastavování hranic. Funguje to jinak třeba ve vztahu nebo v práci? Nebo je to jedna forma nastavování, jedna jako technika, jak s tím nějakým způsobem pracovat? To je dobrá otázka. Řekla bych, že je to přece jenom trošku něco jiného, protože vlastně to, koho si vybíráme do osobního života, to si můžeme víceméně asi vybrat, nebo aspoň tady u nás si můžeme vybrat a můžeme si říct, pokud ty hranice ten člověk nerespektuje, pokud prostě jsme nešťastní, tak ten člověk v našem životě být nemusí. Zatímco v tom pracovním životě to je trošku něco jiného, protože občas třeba nás práce baví, zatímco ten kolektiv není úplně ideální a prostě musíme zvážit pro a proti, jestli nám to za to stojí v té práci zůstat. A pokud ano, třeba kvůli té práci samotný a ne kvůli tomu kolektivu, tak co je pro nás vlastně únosný, kdy vlastně kdy ta kvantita té toxicity je tak velká, že prostě už to nezvládám, je mi z toho hrozně každý den, projevuje se to i v mém osobním životě, přijdu domů a jsem úplně vyčerpaná, tak v tom případě už asi ty hranice taky jako jsou přesaženy, ale určitě jako je to něco jiného, si myslím. Co kdybych byla introvert, další situace, a nedokážu úplně komfortně fungovat ve společnosti? Je nějaká technika, jak to zlomit? Třeba můžu být docela komunikativní takhle na té terapii nebo doma někde, kde mám nějaký safe space, ale když přijdu do nové společnosti, do práce, kde je větší kolektiv, který neznám, tam mám s tím problém. Jak se s takovýmhle člověkem pracuje? Tak myslím si, že hlavně je důležitý si uvědomit, že fakt jsme každý jiný a že ne pro každýho je lehký takhle jako extrovertně komunikovat hned na začátku a že je to úplně normální vlastně. A i to, že jsme introvert třeba a rádi si čteme v posteli knížku a prostě nechodíme na párty, nechodíme do společnosti, tak i to je v pořádku. A že kdyby jsme byli všichni stejní, tak je to fakt jako velká nuda. To je pravda. Neměla byste co dělat, že jo? No já si ne, ale i pro všichni z nás by to bylo podle mě nudný, kdyby jsme byli všichni stejní a vlastně neměli bychom co objevovat v tom životě. A tak si myslím, že je důležité si uvědomit, že i být introvert je jako v pohodě
pohodě, ale ve chvíli, kdy mě introvertovi už to začíná vadit, protože se fakt jako necítím dobře ve společnosti, tak asi se s tím určitě dá něco dělat, dají se nacvičovat třeba nějaké oslovovací techniky v terapii, může se začít kruček po kručku, jako vylejzat z té své komfortní zóny, protože občas, když si klient stanoví moc velký cíl a z té svojí jako komfortní bubliny vyleze moc, tak může být odrazen a potom demotivován k dalším krokům. Takže je důležité si ty kručky dávat malý, odměňovat se za ně a takhle pomaličku jako pokračovat k tomu většímu cíli a fakt se to daří. Aha, máte nějaký příklad třeba? No, zrovna včera jsem byla na koncertě svýho pacienta, teda, kterýho jsem léčila v psychiatrické léčebně a když k nám přišel, tak vlastně se bál třeba jít na poštu, všude posílal manželku, nezvládnul třeba ani jít jako nakoupit a včera vedl koncert, on se věnuje dětem ve škole, učí je hrát na saxofon a na různý dechový nástroje a právě na tom koncertě promlouval k tomu publiku, takže jsem na něj byla jako moc pyšná a fakt jako za rok udělal velký pokrok a určitě to jde. Tak to je docela rychlovka teda. No, on byl moc šikovnej, byl motivovaný a fakt do všech jako úkolů třeba nebo plánů v té psychoterapii, který jsme si stanovili, tak šel úplně po hlavě a byl úspěšný, jakože mu to fakt vycházelo, dostával takovou to jako zpětnou vazbu, že to teda jde, že to zvládne a fakt se dostával z takový jako nekomfortní ulity a teďka je hrozně spokojený a všechny tyhle jako projevy na veřejnosti zvládá úplně v pohodě. To je super. Asi dobrý odborný dohled. Asi ano. Děkuji. Pojďme se teď podívat na další téma. Už jsme toho trochu nakousli a to je dávání zpětné vazby nebo omluvy. Jak dát někomu dobrou zpětnou vazbu, aby se mohlo říct, že byla konstruktivní? Tak já si myslím, že hlavní je, aby byla teda od srdce, aby byla upřímná, aby byla co nejvíc kongruentní s tím, jaký my máme pocit. Jo, aby fakt jako byla uvěřitelná ta zpětná vazba, jak pozitivní, tak negativní, aby nebyla dávaná formou výčitky, protože v tu chvíli by asi přestala být konstruktivní a aby byla dávaná asi s citem, s empatií. Asi vůči tomu, jaký ten druhý člověk je, protože třeba u nás v práci funguje několik typů lidí a vím, že někteří potřebují motivovat tak jako negativně, trošku jako vyburcovat a jiným zase se musí říkat, děláš to super, jenom možná tady bychom mohli zapracovat na tomhletom, že je možná těžké odhadnout, ke které té skupině zrovna mluvím. Jo, to je určitě pravda, že na každýho funguje něco jiného. Zase to hodně vychází z té výchovy, kterou ty lidé měli, takže opravdu někoho funguje spíš takový to jako ponížit ho, aby pak měl pocit, jako, že to chce dělat jinak, že to chce dělat líp. A na většinu lidí si myslím, že ale funguje spíš taky to jako motivování, jako třeba děláme ve sportu, jako super, udělal jsi to dobře, ale tohle bys ještě mohl jako udělat líp. Tak to si myslím, že přece jenom funguje na třeba 95% lidí. Aha, super. A co takové omlouvání? Jak třeba vypadá typicky špatná omluva, která jako není úplně od srdce, a jak vypadá naopak ta dobrá? Dobrá otázka taky. Tak špatná omluva asi bude taková ta, kterou nemyslíme vážně. Taková ta jenom, kterou řekneme, aby jsme měli pokoj, protože je úplně zbytečná. A dobrá asi bude ta, kterou tak fakt jako míníme a díky který chceme udělat nějaký kompromis, tak ta asi bude dobrá. Super. Je pravda, já nad tím vždycky přemýšlím, když vůči mě je někdo negativní nebo útočný, že ten člověk se mi vlastně nesnaží ublížit, ale jenom sám sebe chrání tak, jak nejlíp může, že má sám nějaké trápení a snaží se to nějak zakrýt nebo nějak reagovat? To je dobrá myšlenka, často tak může být, ale takhle, aby jsme to jako globálně vlastně vzali jako takovou pravdu, tak to asi nemůžeme. Jo, že bychom potřebovali vědět víc nějakou konkrétní situaci, aby jsme to mohli takhle. Tak já něco vymyslím. Tak dobře. A dejme tomu,
udělám nějaký dobrý úkol v práci a nějaký kolega mi třeba bude závidět, tak no tak to je teda hrozný a řekne, no tak to teda nic moc, jo, že se bude snažit takhle, možná mi bude závidět, ale tak to schválně sepse, abych se necítila třeba takhle dobře. Jo, že já to často vnímám, že když někdo takhle dá negativní zpětnou vazbu, je útočnej, tak sám má něco možná nevyřešeného. To se určitě může dít. Záleží taky, v jakém oboru pracujete, jestli je tam nějaká jako konkurence, nějaká taková kultura, prostě musím být lepší než ty, tak tam si myslím, že je to hodně častý a tak nějak jako ve všech kolektivech vždycky se najde někdo, kdo má tenhle způsob komunikace a tam je důležitý asi vidět, že já jsem spokojená se svojí prací a případně, že ten člověk, který vlastně mě zaměstnává, je s ním spokojený a vlastně to okolo je super, že to vnímáte tak, že to nemusí být vaše chyba. Hodně lidí si to třeba neuvědomuje a fakt si to bere hodně k srdci, hodně osobně, jsou z toho nešťastní a je vlastně zajímavý si uvědomit, že to nemusí být o vás, ale že to může být o tom druhým. Já jsem občas i přemýšlela, proč je občas tak těžké s někým vycházet. Jak jste říkala, byla by nuda, kdyby jsme byli všichni stejní, ale někdy to je opravdu jako bolestivý s někým vyjít. Čím to je? No je to tím, že jak jsem říkala, takže jsme každý jiný a každý z nás byl vychováván jinak a někdo byl vychováván k tomu, aby měl sebereflexi, někdo prostě si stojí za svým názorem, který je třeba mylnej a stojí si za ním úplně jako do krve, do poslední vteřiny. Takže máme různý kvality, různou sebereflexi, máme různou úroveň intelektu, různý komunikační schopnosti, takže občas to jako může drhnout v té komunikaci určitě. Co třeba mladí lidé, kvůli tomu, teď mluvím opravdu o dětech nebo mladistvích, nemají větší problém s komunikací, protože odrostly na TikToku, spousta dětí je hitl covid v tu nejhorší dobu, kdy se měli víc jako rozvíjet, chodit mezi děti, jsou méně komunikativní? Já bych řekla, že jsou jinak komunikativní než my, že často komunikují vlastně přes ty telefony, takže tam jako větší roli hrajou nějaký smajlíky, nějaký takový jako zkratky a taky různý jako jiný komunikační způsoby, než používáme my. Taky je rozdíl v tom, že my třeba, když jsme vyrůstali, tak jsme se na věci ptali, zatímco teďka stačí si to vygooglit. Jo, takže tam určitě taky komunikují lidi méně, ale to my už taky. Jo, že už jsme si na to taky zvykli, že stačí vyhledat něco v telefonu, nepotřebujeme se ptát kolem jdoucích na cestu a podobně. Taky si myslím, že u těch mladých lidí narostla taká ta sociální jako úzkost z toho kontaktu, že fakt jako jsou zvyklí utéct do toho telefonu na ten TikTok, který je taky hodně návykový. A potom, když mají opravdu někoho jako oslovit, tak mají z toho velkou úzkost. A co taková poučka, že pro komunikaci je důležitá ta nonverbální část, jak se projevujeme, co představujeme, ukazujeme, nahradí to ty smajlíky? Nebo kde se to pak ztratí? Tak je fakt, že ta nonverbální komunikace je hodně důležitá, že vlastně tvoří jako velkou část té zprávy, kterou chceme sdělit. Proto i ty smajlíci, kteří se snaží to tak jako napodobit. A jestli se ztratí ta zpráva, no to je dobrá otázka. Myslím si, že často ano, protože vlastně třeba i když se s někým seznamujeme online, tak vlastně díky tomu, že ty zprávy jsou třeba ve smajlíku, někdo je nepoužívá, tak vlastně ta věta může mít strašně moc jako významu, záleží na tom, jak bychom ji řekli v reálném životě, ale vzhledem k tomu, že to jenom čteme, takže si to tak domýšlíme podle toho, jak se zrovna cítíme. Jo, takže určitě tam je hodně takových jako domněnek a očekávání, které jsou mylný v téhle komunikaci. Otázka, kterou tady pokládám každému, je, jestli něco, co vás o vztazích a komunikaci naučili samotní klienti. Tak, oni mě naučili asi to, že i když vztahy můžou být těžký a komunikace třeba nikdy jsme se ji nenaučili, takže se to opravdu dá a že je tam jako naděje, že když
když se chce, takže to jde. Důležité je se snažit a vlastně sám dělat ty kroky, aby se to stalo a nečekat, že se to nějak spraví samo. Tak jestli na tohle přišli sami klienti, tak je to určitě. Oni na to přicházejí vlastně v praxi, no, protože já vlastně pracuji v psychiatrické léčebně, která je zaměřená na komunitní léčbu, to znamená, že tam nejsou jenom individuální terapie, ale i skupinové terapie. Pacienti tam taky jako spolu žijí několik měsíců, takže vlastně tím, jak mezi sebou mají různé interakce, tak se vlastně učí tomu, že je třeba komunikovat, aby jsme se měli dobře a že opravdu jako já sám mohu ovlivnit, jak se cítím tam, kde žiju. Rozumím. Já se to pokusím shrnout, věci, které se mi líbily a možná mě klidně doplňte, kdykoliv mě přerušte. A líbilo se mi uvědomit si, že každý je jiný. Je to vlastně takové trochu uklidnění, že nemůžu být všichni jako já, nemůžu se všemi rovnou vycházet, nemůže každý vztah fungovat, nemusím si se všemi sednout v práci. Vlastně mě to opravdu uklidňuje, že to tak je, že je to normální, ale je fajn si to uvědomit, že někdy nějaký problém je. Terapie je super prevence, kterou si zasloužíme všichni. Luxus, který si zasloužíme všichni. To je fajn a že se s tím určitě dá něco dělat. A co se mnou hodně rezonuje, je ten pán, který na tom orchestru promluval k těm lidem. To je určitě super příklad toho, jak to umí rychle fungovat, když je někdo v odborné péči a sám na tom chce pracovat. Doplnila byste něco? Určitě, takhle to zní krásně, jak jste to shrnula. Hlavně u toho klienta, tak taky vlastně mám taky pocit jako naplnění z té své práce, protože opravdu to jako funguje, i ty online terapie někdy klienti vlastně k tomu jsou taky skeptičtí, ale opravdu i ta online terapie funguje a je to fajn vidět ty výsledky. I klienti samotní, jako třeba po půl roce, po roce jsou schopní fakt jako velký změny a uvědomí si, jsou spokojení, naroste jim sebevědomí a fakt jako terapii doporučuju nejenom protože v ní pracuju, ale protože vidím ty výsledky, které můžou být super a že to může opravdu změnit kvalitu našeho života. Tak já vám přeju, ať vás to i nadále naplňuje a jsem moc ráda, že jste přijala pozvání sem do podcastu. Já taky děkuju za pozvání. Díky.